Zarec, vítejte u nového videa. Dnes je tady první díl Derby Challenge s Bendičem. Kubo, o co v této challenge půjde? Budeme hrát Sparta Slavie, derby, a kdo provede, musí splnit nějakou challenge. Dneska budeme plnit challenge takzvanou vajíčkovou, a to, že musí pro herce. Respektive, prohraný hráč, co ano. Prohrál? Sníst syrové vajíčko. Kubo, co ty na to? Spíš vypít žloutek, jakoby. A jakoby hodně, no. Takže prostě syrový vajíčko. Tak jdeme na to. No ale Kubo, ty jsi ještě neřekl, kdo za jaký tým hraje. Já za Slávy, Honza za Spartu. Tak a teď už můžeme jít na to. Bum. Kubo, v naší derby challenge bych vždycky volil tyhle drezy, protože červeno-bílý Slávě, takzvaný sešívaný, a rudá Sparta. Co na to říkáš? Je to tradice a... Jo, tradice, odpovědnost, prosperita. Jedem. V brance nastoupí hráč Ondřej Koláček 16 Kolář. Dobrý, můžeš rychlejc. Napravo Coufal, Ngadiu Ngadui Deli Bořil, Souček defenzivní, Hušbauer, Pepik, Siki, Sikora Baluca, Zmrhal a na hrotu Škodák Míla Škoda. Brance Nica, zprava Kipču, takzvaný Čipču podle Patýna, Kajaš, Dětina, Kosta, Stanču Kanga, hodně ofenzivní střed, ale já věřím, že to kluci zvládnou. Zprava na křídle Plavšič, zleva Venda Kadlec, který se mi vrátil po zranění, a na hrotu Šural a Tetek, Benji. Jdeme na to. Tak, a výkop mají sešívaní. Kubo, hodně štěstí. Tobě taky. Víš, že jde o hodně. Slávě, jdeme o sešívaní. Kubo, nezapomeň, o co se hraje. No, ty jsi nervózní. Ale my jsme zvyklí na tyhle derbíčka. A Benji Tetehu. Ježiš, kdo to tam je na to? Já bych zmeral, ten má teďka formu, to bych podcenoval. A vedeme 1-0. Kuba, posuň se doprava. Slavie, gol. No, musíme chtít golový video, tak jsem musel nechat. No. Zby, vole. No. Jo. Koláček 16. What a save. Kolik. No way. Tepra jakkoliv. No. Jo. Je to gól. Kdo to dal? To je Šury. S páskou je to Šury. 1-1. Pojďme. Fanděte s námi slušně. Žádný pyro na stadionu. Protože spolu píšeme historii. A do komentářů napište, jestli fandíte spíš Spartě nebo Slávy. Kubo, komu ty? Slavy. Hezky. Honzo, komu ty? No to já nevím. Já jsem neutrální, ale víš jak. Já fandím pražským klubům, fandím ofenzivnímu fotbalu a teď ti jdu dát další gol, protože letenčtí koně, tak bohužel. No hele, ale Kubo, ty jsi nervózní. Když ho tam mluvíš, pojďte. Benji Tetek! 2-0! 10. minuta, 3 góly, tak tohle je zápas jak víno. Kaž by takovýhle derby bylo ve skutečnosti, víš? Je to tak? Že by tady Sparta vedla. Co? Co je, Kubo, jak jsi přestal mluvit? Já myslel, že to byl vtip, že by Sparta vedla. Jo, takhle. Ha, to já nevím, no. Tak jako zatím jediný je poražený v lize. Ale druhý. Milan, 2-2. Ale tak tohle je osobní bránění, tohle pan... Šťastný bude muset všakně vyčinit svým svěřencům. Teď si manažer, ty všem. Aha, takže já... Co jsi tam dělal, ty hovado? Kluci, vole, 2-2, mluvte. Tady jsme propadli, no. To je zatím zajímavý derby. 2-2, 16. minuta a my chceme vidět goly. No, Venda Kadlec! Vendo, ta tvoje levá noha. 20. minuta, je to nahoru dolů zápas, je to nahoru dolů. Mílo vyhraj. No. No. Ne. Vy... Oh! No jasně, hrajeme v Edenu, je to jasný, no jo. Tak to ne. A Slavie jde do vedení. Tak tady měla být červená karta, no, a ne, jasný přímej kop a ty z toho dostaneš gól, no tak. Je mi líto, že neuneseš tělo, bohužel. Tadle derby challenge je jednoznačně podmáznutá. A myslím si, že by se mělo hrát na Letný. Protože... Tohle je od rozhodčího pěkná podpásovka a nelíbí se mi to. Pojď na gola! Take it.
Český fotbal, proto. Tak jako vrací. No, no. Benji. Ale jo, saj, no. Nebyl. Cože? Já. Oh! Ježiši! Mě by teda zajímaly statistiky. Jsem lepší. 4-3 na střelu na bránu. Na to se vždycky vymlouváš. Chalane. Hele. Náš je druhý poločas. Tak jim ti to takhle koukni se nebo. No právě. Tak jedem. Máme tu druhý poločas, Slavie vede 3-2. A je jedním krokem dále vajíčku. No. Budeš takový vajíčkový král? Ne, to budeš ty. Protože mi to ještě zvládnem. Jo! Slavia vede 4-2 v 52. minutě utkání. Go Slavia dává hráč jménem... Pa! Luca! A? Jsem o dva kroky dále vajíčku. Weekend League gameplay. Aha. Sparta je jednoznačně lepším týmem a... Milan Škodák, Škoda utíká. A Kaja ho sice přečetl. Ale co Škodák, se to děje? Škodák si poradil, Škodák. A Kaja se výborně zatěl Stoch. Stoch. A je to 5-2 pro Slávy Praha. Ten gost to dělá prdel. Beto Vostok zakončuje líp jak Son. Kup. Kup. My jsme ten klub. Souček! Oh. Tady to začíná zavánět debaklem. Zápas, ve kterém je asi lepší Sparta. To zavájí debakle moc slávy. 8-2 třeba, když jsme lepší. No, Bentheim. Výborně se vrátil Michel Gadeu. Pepa už Bauer, co se nedovolí, protože jsem bývalém týmu. Rikěj tam zas faul, ale tady to prostě celý zápas rozhodl ten moment, kdy jsem měl dostat červenou kartu, já měl mít přímý kop zápna a ty to zbriku dole. Sorry, ale to bylo jednoznačné tělo. No, ale tělo nedovolený. Kde se lekliká, ale už se nevykliká z toto. A naopak Slávě navyšuje vedení, je to 6-2 pro sešívané. Jakub Benda slaví, no, on už to ani neslaví, on to jako čekal, ale... Je rád, že Slavě. Deklasuje Spartu 6-2. A nic, jednoznačně ovlivněný utkání z pohledu rozhodčího a... Nedá se nic dělat. Na Letný musíme zvítězit a... Aspoň tu čestnou nějakou branku tady. Ne, ne, neuděláme nic. Kluci dneska snad nemají kopačky. Já tomu nerozumím. Slavnosti. Od brány. No tak pánové, tohle derby pro mě končí. To skončilo už dávno. Ta-da-da-da-da. Jo, rozhodčí, ty už si nezapískáš. Tak jsme mistři, no a co? Takže... Derby vyhrála Slavie Praha, neboli já, a já jdu Honzovi pro vajíčko. Tak jo, sportovně bych chtěl pogratulovat pražské Slávii. Zdravím do Edenu, gratuluju k výhře v tomhle derby, protože za druhý poločas jste si to zasloužili. No a aspoň nějaký proteiny, ne, bílkoviny a jak jinak než na syrovo. Tak jdeme na to. Jo, když jedeš fitness life, jsi v dietě, tohle potřebuješ. Fuj, to je hrozný. Kámo, máš něco k pití? Vodu? To ne. Thank you. To je. Kámo. Nejhorší bylo, jak se mi to dostalo celý do huby. A teď to bylo velký a nešlo to polknout. A já to rozkous a ono se to ještě rozlilo všude. Víte, jak to chutná?
jako když ujídáte těsto na Vánoce a ono ještě syrový. Kecám, na to mnohem hůř. To dělám totiž. Tak hoď like pro další video, no a příště se hraje na Letný. See ya soon.